Ahoj. Snad každý kongres mládeže je něčím výjimečný. Ten letošní bude jedinečný tím, že v jeho průběhu budeme chtít více než jindy otvírat tuto knihu, Bibli. Během celého týdne budeme společně přemýšlet nad poselstvím biblického listu Koloským. 7 tajemství, která tento dopis představuje, budou pozvedat naši pozornost vzhůru k postavě našeho spasitele a zachránce, Pána Ježíše. Jestli tě toto pozvání oslovilo, potom se těšíme i na tebe.